Já? Jsem si nedal vlastňáka. Já nevím, Kraňa. Já jsem tvořil hru a prostě nedal. Stoper se běží nestříhat. Já bolej záda, já jsem spadl do dne. No ale tak jich zadu. Ale fakt? Já jsem, Milane, já jsem rád radši za kamerou, víš? Ne, ne! To už tady nebaví. Roh, tak to musíme natáčet. Jeden na jedno, jeden na jedno! Ne, ne! Ne! Sej mi ho! Vrat se, dělej! Ruky zadní, ruky zadní! Kurva, kurva, kurva! Jo! Do toho bych nešel, ty říkám. A nahoru! Teď jsem zvědavej teda, no. Jsem rád, že jsem to nenatočil, tyjo. Ježiš, to výborně, pojď, pojď. Tempo. Zůstanem tady na nich. Zůstanem tady. Ne, já jsem si prdel. Ale bylo to dobrý. Yeah.
Kurňa fix. To má pavučina. Musíš proti! Pojď, pojď! Tak musíme zasleckat. Bude se dostat do souboje někdo, ale... Ty krávy, tam budu záda. Řízek. Tvá, přitom budu chybět. To je lepší. Koliká ta? Sedma. Yes, sir.
zase omluvit. To je daleko, jo. To je fanoušek. Primitivní přira. Když kopeš sám, tak je to, že to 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 je to,
Dobře, dobře. Pojď pomoct, dobře. Převotlačil. No! Pojď, pojď, pojď. Dej už. Dej. Dej. Jau. Máme! Vkydu, vkydu! No! Co? Byl tam. Krví je offside, stěle. Pojďte ještě, vypočněte se, dáme to. Ty kráso, to je šance a šancí. Jak to, že to... Tak. Pojď. A pojď. Hej. No. No, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Dobrý, dobrý. Hey, food! Hey, man!
Pojďte rád, kluci, pojďte ještě rád. To samé. Ti. No.